Miroslav Hanouš. Pojďte. Jak jsi vzal barevnější? Prestiže. No nic. Já mám taky prestiže doma. Jsem si zrovna nevzal. Víte, co je smutný? Po 30 už nikdo není cool. No nic. Ale snažíme se hezky, myslím. Jinak Miroslav Hanouš, známý herec. Já jsem hledal a našel jsem krásný výrok profesora Spáčila, který vám kdysi údajně řekl, vy můžete hrát mladíčky, pak dlouho nebude nic, dokud se vám to nevepíše do ksichtu. Jsem nikdy neslyšel. Ne? Vidíte, ale on to říkal. Ale to je můj oblíbený profesor. Ano, Leo, a on to Spáčil, říkal. Už nežije. Ale on měl pravdu. Kdo to zapsal, nebo kde jste to vzal? No prostě, někteří vaši spolužáci si pamatují. To byla Hrzánová určitě. Nebo Dejdar, Tásky. Nebo Dejdar. Vacek, jste byl slušný ročník. No ale je to pravda, ne? Je to pravda. Ale jako u divadla, já jsem především se považuji za divadelního herce, to mě nejvíc baví taky, tak tam jsem pracoval celou dobu. Jako ne, že bych dělal ty milase na začátku, dělal jsem je, pak jako nebylo 20 let nic, platili mě, ale nic jsem nedělal a teď zase jsem hvězda. Jako, tak. No teď jste, teď jdete z role do role Iveta Korejs, ten je teďko populární. Korejs je populární. Že jo, ten velký návrat slaví na obrazovky. To vás zase lidi potkávají na ulicích, zastavují, říkají, dobře to děláte. Ano. To, no, tak to hodně lidí sleduje, ale oni to se pozná, když přijdu do nějakého obchodu, třeba jako je Hornbach, takový ty hobby, nebo jak se jmenuje, že jo, tohleto. A teď tam jde ten pár, a ta žena říká, je, dobrý den. A ten muž taky říká, dobrý den. A ona říká, dobrý den, pane Hložánek. To je, ta sedí má na ulici. Ano. Ten pán vůbec neví, o čem se mluví a ten sleduje Korejse zase. No. Říkajte, ale muži ještě vás jistě chytli v menší, ale výrazné roli ve film Vyšehrad. Jo, ano. A co jste nějak skočil na poslední chvíli, jsem slyšel? No, to jsem hrál toho člověka, jako pak zavřeli toho Berbera, jakoby, no. Že jo, nějakej od fotbalu, nějaký podvodník nebo co. A to měl hrát někdo jiný a v té době řádil covid, takže takhle si doplazíte se domů, před půlnocí jste jako rádi najednou telefon, neznámé číslo, že tak jsem to zvedl a říkal, a mi říkali, nebudu toho kolegu říkat, prostě už jsem ho zapomněl. Prostě dostal covid a říkal, můžeš to ráno natočit. Jsem říkal, můžu, ale o 9 točím něco jiného. Tak se sejdem v 5, je to jeden druhý ráno. A stejně jsme to museli posunout a stejně jsme museli skončit, protože to se točilo v tom Paláci kultury, co se dneska jmenuje Kongresové centrum. A tam je takovej dlouhej stůl, jestli jste to viděli, a tam sedí ten papaláš za stolem, ten fotbalový a králuje tomu všemu a tam je ten dlouhý stůl, tak kvůli tomu jsme to točili tam, jenomže mezi tím pan Babiš se rozhodl, že v tom samém sále bude mít tiskovku. Takže my jsme to stejně museli natočit, pač on chtěl taky ten velký stůl. Pardon, koho že to potom zavřeli? Jo, toho Berbra, ne? Ten soud ještě neskončil, no. Tam ten s tím. No možná, než to odvysíláme. No. Možná jo. Jo, ale jinak vy říkáte, že sport úplně ne, že ten by se měl nějak zrušit, že jo? No, já bych byl za zrušení. Úplně sportu. Ale ne pohybu. Já bych byl za zrušení sportu v této podobě. Já mám pocit, že to je prolezlý prostě nějakou hrou v oprachy a tak, že toho jako sportu, od kterého já očekávám jako nějaký ideály, jo? Jsem asi zblblej, že ta olympiáda byla o ideálech taky. Už je dávno. No to je dávno, ale já myslím, že to bylo jako dobře a teď je to pokažený. Tak já bych to jsem v Karlových Varech říkal, já jsem hrál taky ve filmu Domestik takovýho, tam jsem zase se naštval na ten sport, tak jsem hrál takový lékaře, sportovního lékaře, který se stará o cyklisty a ty zase mají takový hry, že si měnějí krev, vlastní si okysličenou zamrazej a pak si nechávají jako nalejvat zase zpátky, tak já jsem byl takový ožralej lékař, co tohle tu špínu jako dělal.
Já jsem si myslel, že ty cyklisti jsou čistí a taky ne. Jo. Tak já jsem pak ve Varech, místo vo filmu, jsem apeloval na všechny, aby zrušili sport. A to muselo být úspěch. Jo? Mirka Spáčová vůbec nepsala o tom filmu, ale o tomhle mým projevu. Je tak. A aby jako ty poctiví, kteří to chtěli dělat jako fakt jo. nějak narovno, aby to začali znova. Že to je zkažený, to už se nedá vylepšit. Aha, nejsem sám, kdo si to myslí. No taky nerada sportuje, no. Chápu. To no. byl muž, abych řekl. Kdo tleskal první? Ta po třicítce. Asi nějaký cyklista. Ano, patrně. No ne, když jsem zmiňoval divadlo, to taky hrajete hodně. Okay. Beckham, teda v inscenaci Beckham ve Studiu 2. Beckham, o tom jsem se domýval, že je to tenista. Ale skoro všichni jsme se tam každý tenis. Domývali. Myslím, že i autor Petr Zelenka se taky, myslím, domýval původně, že to je tenista. Jenom to muselo být překvapení. Jemu se líbil, že to je takový provařený člověk. A jo, jo, jo. No. Tak tam hraju, v divadle v Dlouhý hraju, v divadle v Celetný hraju. Tady budete mít premiéru. Tady, teď zkouším. O Nikolasi Vintnovi, tady teda tím myslím Švandovo divadlo na Smíchově, když to někdo uvidí v televizoru, tak to říkám pro ně. A v divadle na Fidlovače, tam mám vlastní takovou adaptaci, proč muži neposlouchají a ženy neumí číst v mapách. Tože? Jo. Zopakujte to. To je ze života, co? No. To je právě ze života. No, to je na tom to nejsměšnější. Úplně jedna z nejsměšnějších. To mě nenapadlo vůbec, já jsem to dramatizoval, dělal jsem do toho nějaký písničky, jak i v tom hraju. A úplně zajímavá věc, všichni jako žijou v nějakým vztahu a už to hodně jako známe. Takže když se řekne prostě, muž stojí před lednicí a hledá máslo. Tak má být na svém místě, no. Tak to divadlo se složí smíchy. Někdy. Když jsem to psal, tak mi na tom nepřišlo nic. Nic, jako to ještě není žádný vtip, ty teprve přijdou. A ono to je. Samo je, že jo. No. A víte, proč to je? Protože muž je nastavený na mamuta, žena vidí do šířky a muž vidí tunelově do dálky. Takže muž v malém úzkém prostoru nevidí. Děkuju, to doma budu používat. No ne, ale ještě taky mě zaujalo vaše krásné představení Skurvení havlisti. No, Skurvení havlisti, to je výborný představení, to je o třech blbcích. V Praze to hrajem v Kalichu komorním a jezdíme s tím po různých štacích. To je představení, kde jenom sedíme na takové lavici, jsme tři. A tři blbci sedějí prostě v sauně a ať v sauně, kam by se šlo, že jo? Tak my to hrajeme úplně takhle dopředu, ať v sauně normálně sedíte a koukáte dopředu. I když se bavíte s tím vedle, to je čistě divadelní prostor, jsme zjistili. Ano, ano. Jo? Takhle sedíme a říkáme a ty prostě hodinu 20 nadáváme na všechno. Jak to tak chodí v sauně? Ano. Pardon, ale vy chodíte do sauny? Já jsem vášnivý saunista. Jo? A tam, to on to napsal Luboš Balák, můj kamarád, protože on chodí do sauny v Prostějově. A vy kam? A já chodím, no počkej, já to tady řeknu a bude narváno. No právě. Jsem jim chtěl dopřát za ty prchy něco. No tak to vám neřeknu, ale bydlím v Bubenči, jo, tak moc jich tam není, no. Těch saun okolo. To oběhnete za týden. Jo. A vlastně seděj a nadávají na všechno. A to byl jeho zážitek. On tu hru napsal vzteky, protože chodil do té sauny a tam chodí partičky takový stabilní, jo. A teďky dělají to samý. Nadávají, jo. A teď nadávají na ženu, na sport, na politiku. Vždycky si jedou to sami a pak ty naši dojdou k tomu, že za všechno může to, že je tady demokracie, jo. A tak zkoumají, jak se takovej kiks jako mohl stát. Jo, a pak přijde na to, že to celý způsobili ty skurvený havlisti. Takže to, že se doma hádá se ženou, vyšpekulujou za hodinu 20, že za to můžou skurvení havlisti. A pak se osprchu a jdou domů. A ten můj kamarád Luboš Barák, co to napsal, tam seděl v té sauně a on říká, oni
říkají furt to samý. Furt to samý říkají. Teď u toho řvou, úplně proti smyslu té sauny, jenomže oni se tím úplně očistějí. Jo? Oni se očistějí, pak se osprchujou a šťastný jdou domů, že se jako očistí. Luboš nabalil všechny ty jejich keci a plazí se úplně zničenej domů. A oni... A jednou takhle přišel domů, on to ještě střídal, že chodili úterý, čtvrtek a středa, pátek. Tak on ty party aspoň střídal. Ale jednou to vůbec ne, už nedal, přišel domů a vsteky napsal tu hru. A ona je výborná. Skurvení havlisti. My na to máme většinou plno a tuhle jsme to hráli. No ale lidi na to jdou, některý asi s marnou nadějí, že... A pak jdou domů jako a jsou poníženy. To mají za to. Ale... A tuhle... Pak jdou do sauny možná. No, pak jdou do sauny, tam potkají Luboše. Takový blbý divadlo. No. A to jsme hráli takový malý vsi na Moravě, už nevím, jak se to jmenovalo. A tam přišlo, to měli ve staré škole udělaný takové jeviště, to bylo tak nízký, že když jsem se postavil, tak jsem se praštil o lustr, pač ta sauna má ty schody, že jo. A tam bylo úplně narváno, tam bylo asi 450 lidí, jo. Do tohohle divadla se vyjde asi 300. A tam v té třídě bylo asi 450 lidí. A jsem říkal, taková malá vesnice. A teď tam chodili ty lidi a nazdar, Máňo, tebe jsem neviděla. Scházeli se z těch okolních obcí a nosili na pekli. To bylo krásný. A oni říkali, vidíte, jak chodí? A to jsme neměli žádnou reklamu, ač nikdo ze starostů okolních obcí nebyl ochoten říct do městského rozhlasu, že se hrají skurvení havlisti. A když to dáte na nějaký ty sítě nebo co, no, tak tam ten automat nám to vymaže. Takže my jsme bez reklamy. Bez reklamy. Bez reklamy. Fungujete. Ale samo ten název funguje. No ne, ten je skvělej. Kde by to koho napadlo, že takhle budete úspěšně hrát, když jste se hlásil na damu, že jo? No to mě napadlo, když jsem se hlásil na damu. Že budete takhle úspěšně. Já jsem jako v to doufal. Já. No že já totiž, když jsem tak pátral, tak jsem... Vy jste psal diplomovou práci na téma, proč vlastně při své introverzní povaze toužím po veřejné produkci na jevišti. No, už tehdy jsem se tím zabýval. Už jste na něco přišel. Jasně, já to přišel, to už se, ale furt se mi osvědčuje to, co jsem napsal tam. Ale myslím si, že stejný, to byste se divili, prostě velká část herců jsou introverti. To nejsou úplně nějaký, že by vyběhli na ulici a tam něco tohleto. Naopak, to jeviště, jako teď, jo, tady sedí moje žena, já třeba doma, že jo, Jano? Moje žena, manželka Jana někde. Kde seš? A co má říct? No má říct ano, ne? Přece manželka. Vždycky. No, vždycky, ne? Tak já třeba nemluvím celý víkend, ale je... Ale... Jo, řekni ano. Víte? Ano. Tak řekla ano, co? Kde má manželku? Jako rozsvíte na ní, chceš říct? Oni si tě prostřihnou, víš? Ano, se musí rozsvítit. Štych, prosím vás, tamhle jako boďák. To klidně vstaňte. To je tvoje kamera odteď. No, a co jsem chtěl říct? Že doma mlčíte. Mlčím, no. Ale myslím, vy... prostě jeviště je místo. To je jako, když vy mě pozvete tady na besedu. Já říkám na besedu. Já jezdím na besedu. Jo, pojďme. Všichni říkají talk show a mě to nebaví, na to já kašlu. Jo. Já chodím na besedy. Zajímavý, jak jsme se sešli. Vy jste šel na talk show, já jsem šel na besedu. Ale krásně si tady pokecáváme. Tady tohle, že? A normálně jsme si pokecali. Jo, úplně normálně. Takže to je takový pokec. Ano. No a pokec jsme šli. Vlastně. No a to je vyště stejně, jako když vy mě vyvoláte. Ano. A očekáváte, že budu mluvit, tak já jsem k tomu jako určený, že? Málo kdo vstane a začne najednou na nás mluvit, jo? Málo kdo. Tak oni k tomu nejsou určeni. A já, jo? Takže to jeviště vám dává takové oprávnění, jako nebo jste na to vyvolaný, tak nám něco ukaž, řekni, že teď se ještě za tom jevišti schováte za tu postavu. To je tam zpravidla. Hrajete někoho jiného než sebe. Teď jsem tady za sebe asi. A za manželku jsem tady taky. Takže tady z toho vychází ta moje úvaha. A tohle to učíte studenty na damu? Ano, taky. Mimochodem, damu, to vás prý přimělo
k tomu pořídit si chytrý telefon? No, takhle, on je to nejchytřejší z blbejch telefonů. Jo? To je který? To je tak mezi, to je ten, takhle. Maestro mě požádal, abych si vzal telefon sebou na jeviště. Že to jste ještě neviděli. To je normální telefon, veď. No. Jo? Dělejte to s chytrým telefonem. Nepůjde to. Jo? A mě to donutil, dal jsem si teda letadlo. Já to nikdy nenosím, já to nenávidím, nenosím to. Ale je to na mojí prosbu. Nenosím to na natáčení, přestože celý štáb sedí a kouká do mobilu. Já mám pocit, že toho života jako je tolik, že už nemůžu sledovat, jak žijou nějaký další lidi. Jo? Že mě to zavalí. Jo? Ale to si myslím, že ten problém mají ty sami, protože oni sedějí, on sedí proti mně a on si nepovídá se mnou. On akorát je napojený na někoho jiného. Kdyby si povídal se mnou, tak to má naživo, že jo? Je to zbytečný, zbytečný. Toho jsem se chtěl vyvarovat. Klub přátel Nokia se roztleskal. A to se ale musí vyškrtnout, ne, se nesmí říkat ty názvy a tak. Ne, jo, klub přátel Nokia. Já myslím, že klub v rámci... Klub přátel jako... mých myšlenek. Jo, se roztleskal, že jo, že jo. Ale že naštědí tam, ne? Právě. Vidíte, že se mnou nesouhlasí jenom moje žena, která je ode mě napravo, ale i někdo, který je ode mě úplně nalevo a souhlasí se mnou. No prostě, celý ten ročník se organizuje na WhatsAppu. A já jsem nevěděl, kde mám učit, jako kam mám jít. Takže tenhle telefon umí WhatsApp, ale... Umí i Google. Jo? Umí Google. Ale jsou tam tlačítka hlavně. Takhle, jsou tam velký tlačítka. Takže je to jakoby ten důchodcovský, jo. Že nemusím vytahovat, a to jsem vám vzal, byste měl radost, ano. Že mám ještě nějakou kuriozitu. Já používám cvikr. Můžete si cvaknout mým telefonem, jo? Máte to v kameře? Miroslav Hanuš rozdává své telefony. Kde je teďka? Nechte to poslat. Po pravé straně k manželce. Cvakněte si. Já mám brejle, samozřejmě, to už nevidím úplně, ale taky mám cvikr. A ten má každý rád. To držíte perfektní. To je po dědovi, já jsem se ho nechal opravit a zasklít svými skly. A je to perfektní a všichni to obdivujou. No vy o sobě říkáte, že jste takový trošku staromilec, no, že máte to. Rád operetu. Opatrně. Opatrně, jasně. Ne, tak opačně. Tak a opatrně. No konečně vidím. Jo. Kolik máte? Nic nepřečtu, takže asi dobrý. No ne, ale vy říkáte, že jste takový staromilec, máte rád operetu, jo, kde mám telefon? Country. Směřuje k manželce. Hele, a je pryč. Vy ho máte? Dobrý, dejte do druhé řady. Mimochodem, ale ten tlačítkový ještě původní, co ten máte? Jak vám z něj papoušek vykonal? Jo, ten, on mi ho rozebral papoušek. Ale já mám papouška Karla. No má, co s tím telefonu, jako mluvíte, slyšíte. Teď jsem tam dal letadlo, nic netlačte, na nic netlačte, nic si neopisujte, žádný. Takhle to prosím pošlete na kraj a pak krajníci si to podávejte a žena to odchytí. Děkuju. Ježišmarja! Ten vydrží všechno. Vy jste to skřípla v tý židli. Prosím, cvakejte si. No cvakejte si, neposílejte si to tak na plano. No boha. No. Ale to je hezký, kolik zábavy se dá udělat cvakacím mobilem. Jasně. Ale vy jste se s manželkou potkali na Damu, ne? Ona byla vaše profesorka. My jsme ještě měli nějakou rozdělanou nějakou... Ne, to jsme zrušil mobil, všecko. Jo, je to pryč, dobře. No na Damu mě, ano, to je...
To je historie, to jsem říkal už tolikrát. Dobře. No ne, tam jsem jenom chtěl, že jste se seznámili. No, my jsme se tam poznali, ale no. My jsme se jako neseznámili v tom smyslu, v jakém smyslu spolu žijeme posledních 30 let. Pardon, tam vám nabízí úplně jiný mobil. Kažte, to je ten chytrej, co se dá splácnout, že jo? Oh. Že jo? No ale, vidíte to? Ne, to nemá význam. Či je to? To vám vyměnili. To nechci, já. Manželce, manželce, manželce. To je práce, chytejte. To je strašně těžký. Děkuju. Já myslím, že to byla blbost posílat ten svůj mobil. Já rád dělám blbosti. Jo, tak dobře. To činí život snesitelnějším. Myslíte, ale manželství se to netýká, ne? To nebyla blbost. Ne, to je perfektní. Perfektní. To je perfektní. To je totiž, to je, tak já vám to řeknu. Vy to stejně můžete vystřihnout, jak já řeknu historku. To se totiž říkalo, my jsme to používali v divadle, to je perfektní. To prej jeden herec Budějovic byl, hrál nějakého magora a šel do Blázince si to jako okouknout. Chodil tam nějaký skupina, tam byl člověk, který se odhaloval. Jo. František nějaký. A on byl trošku jako slabší a ještě měl nějaký ten zajíčí, jak se to říká, měl tenhle ten problém, jako, takže pep, trošku jako mluvil a už byl jako dost vyléčený. No. Tak ho jako říkají, tak Franto, vyraž ven, on teda razil, razil ven, jo. Došel na Václavák a pst. Jo, a pak přišel zpátky, zase ho teda chytli, odvezli, jo. A ten mu říkal, no ty říkal, prosím, Františku, proč to děláš? Když si řekl, že už to jako nebudeš dělat, víš, že se to nehodí, proč to děláš? A on říká, pojď, je to perfektní. Tak. Odsaď pocházelo to gesto, páč je to perfektní. To manželství vaše. To manželství je perfektní. Řekni ano. No tak, když jste to stvrdili takovými krásnými prstínky snubními, tak to se je perfektní. No taky, tak. Prstínky máme ze železářství, páč jsme se, takhle v neděli jsme nějak po obědě říkali, co kdyby jsme se vzali po asi 18 letech a 3 dětech. Říkala žena teda. Asi vyčíhla, že jsem pomoučníku v oslabení. Což bylo zákeřné teda. Ne, bylo to perfektně. Perfektně. A jsem říkal, kdy? A ona říkala v úterý. Jsem říkal, tak jo. Ale na magistrátu tam, teda ta není magistrát, v Jindřichově Hradci, to není magistrát, to je... Jaká radnice? No jako když, dřív to byl Národní výbor, ale teď už to tam není. Skurvený havlisták! A tam neměli, ale pak jsme se brali v Jablunkově, pak jsme přejížděli, to bylo o prázdninách, a v Jablunkově, kam rádi jezdíme, nás oddali na radnici, tam měli volno, tam nás vzali, a my jsme šli pro prstínky a tam vytáhli takový regál s prstínkama a my jsme zjistili k našemu úžasu, že to je vzorkovník, že oni vás jenom změřej a nic nemají hotovýho. Jako. Žádný hotovky tam neměli, vůbec nic. Tak o to jsme neměli zájem, pak jsme se brali zítra. Že? A tak jsme šli do železářství. A moje žena, manželka, teď už Jana, říkala... Teď už Jana. Ne, to patřilo k tomu. Já. Manželka teď už. Jana. To já jsem to dlouho řešil. To je jako takový problém, jak máte, se bude jmenovat po svatbě? Jak se bude ta moje žena jmenovat po svatbě? Třeba Jana. Jánka, ale potom Jana, ano. Ne, to je, jak máte oslovovat toho partnera, pokud nejste se zdaní, že jo? Tak manžel to není, že jo? Partner, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. A moje žena, co říká, to je moje žena. Prostě, proč? Já jsem její muž. A to se mi zdálo jako
dobrý o tohle nepřijít. To je takový osvěžující. Jo? Tak. O to oslovení, tak jste si vzal? Tak já říkám ne, tak já říkám moje žena manželka Jana. Já používám jako její komplet. Jako mám. Jo. Moje žena manželka Jana prostě. Jo? Tak moje manželka žena Jana řekla, prosili bychom kroužek na klíče. A my říkali, jaký? Říkala, také na prst. Jako. A ona říkala, ta paní byla perfektní, to byla perfektní prodavačka, ta byla perfektní prostě. A říká, počkejte, na co to máte? Říká, na svatbu. Říká, počkejte, na to je lepší sedlářský kroužek, to je v 7 velikostech, je to hladký, to je na baťohu takový, tak se skrz to provlíká. No má je kroužek. Tak jsme si to vzali v dámský a pánský velikosti. Logicky. Jak... Vzali jsme si i náhradní. Takže 4 kousky snubáku 3,70. Kdyby se to ztratilo. A ono se mi to ztratilo, protože já na natáčení to pořád nadávám, že jo. Takže najednou byl pryč a já jsem napsal Ježíškovi, ať mi dá novej snubák. A on to nějak věděl, přišel, pod stromečkem jsem měl novej snubák, ten, co už byl za 3,70, už jsme věděli, rezerva, jako v autě, rezerva. A nerezne to? Nerezne. Ne, zvláštní. V moři to tak trošku jako... Chytá patinu? No, jako patinu to chytne, jo. Ale jak tak člověk žije to manželství, tak on se hned vyleští zas. Jo, takhle. A to je kolik že let? Kolik je to let? Já nevím. Takhle my žijeme. Ale žijete krásně. Tak ať vám to dlouho vydrží. Miroslav Hanus. Je to táhne doprava, jak vidím kameru, já jsem zvyklý furt se ani točit prostě. My si tady budeme ještě povídat, ale klidně celou dobu být na tu kameru. Já mám pocit, že jste vůbec neřekl ty otázky, co jste si přichystal. No tak, když si museli všichni cvaknout, teda s mobilem. Jo, kde mám ten mobil, je to? No. Dobrý, tak může další, dobře. Jo, může.